prachy. Co? Ale je to v motelu, fokala o mě. No, dobře. Jaký je to heslo? Rozkvička. A chybíš mi, broskvičko. Hele, neposlouchej cizí telefony, jo. To je všechno, to je všechno. Myslíš, tam ještě něco? Nic. Tak to jsem nestihl. Tak je tam. Takhle, a tak... Já si vzniknul mobil, víš?